Ahoj, jmenuji se Tomáš Bedřich a dnes bych vám rád ukázal, jak v softwaru Adobe Photoshop Lightroom 5 nebo 4 můžete upravit vlastní fotku. Tento tutoriál vlastně předpokládá nainstalovaný software Lightroom a základní znalosti práce s počítačem. Napřed si tedy vezmeme nějakou fotku, já mám z vlastní digitální zrcadlovky, která fotí ve formátu RAW, to je výhodné proto, že si mohu s fotkou pak lépe hrát. Pro větší podrobnosti vás odkážu na Google. Takže k samotné úpravě vypnu si informační vrstvu, kterou přes fotku mám, klávesou I. Dále si zvolím ořez a jdeme ořezávat. Všimněte si, že v pravém spodním rohu jsou vidět hlavy lidí, které tam nechci, takže si vemu pravý roh, pošoupnu jej a přidržením myší ořezového rámečku si takto předělám ořez. Dále levý horní roh a zmenším ořez tak, abych měl průsečík těchto čar, této mřížky na obličeji fotografované osoby. Takto jsem tedy spokojen. Můžeme se přesunout k vyvážení bílé. Zvolíme si teplotu. Buď můžeme použít nástroj kapátko, kterým vybereme neutrální šedou, ale protože na tomto obrázku se jí moc nevyskytuje, takže kapátku dám zpět a zvolím teplotu fotky ručně. Já preferuji teplejší barvy, vypadá to lépe a navíc tato fotka je focená na podzim, takže to k tomu víc sedí. Expozici budu chtít trochu přidat, takže chytnu histogram a posunu jej doprava. Všimněte si, že se mi začíná trochu přepalovat pozadí, o to se zatím nezajímám, zajímá mě popředí. Tak to by se mi to líbilo. Budu chtít přidat ještě trochu kontrast, aby měl pod bradou výraznější stín. Takže přidám tažením za tento posuvník. Tak a šoupnout trochu černou doleva nebo stíny. To udělám tak, že chytnu levou část histogramu a šoupnu ji k levému okraji toho okna. Použiju nástroj přechodu, kde vyberu, že chci stmavit expozici a nakreslím tady přes fotku přechod. Tak posunu ho tak, aby obsahoval celou oblohu. Neměl bych ho udělat moc ostrý, aby nebyl ve výsledné fotce vidět. A v přechodu také vyberu, že chci světlá místa stmavit takto. Otočím, aby byl zároveň s horizontem. A vypnu zobrazení nástroje. Všimněte si, že nám to stmavilo pozadí, ale také popředí. Já ho trošku zjemním, toto je moc. Takže teď musím akorát spravit to, co nám to napáchalo v popředí. Vybereme si tady nástroj lokální úpravy a vybereme expozici na druhou stranu, to znamená ze světlení. Můžeme změnit velikost kolečkem myši a nakreslíme ručně přes obličej fotografované osoby, tak to zesvětlíme. Podržením Alt můžeme odebírat tam, kde zesvětlovat nechceme. Tak a upravím parametry a můžu pokračovat celou fotkou dál. Dále se budu zabývat barvami, zvětším nasycení barvami, protože můj foťák nefotí tak pěkně jako profesionální zrcadlovky, takže přidám trochu nasycení, aby to bylo hravější. Neměl bych to přehnat opatrně s tímto posuvníkem a taky zvýším toto. Oba dva tyto posuvníky s nimi pohnu trochu doprava, s tím horním můžete trošku méně citlivě. Dále tento posuvník udává jakousi hloubku a důraznost fotografie. Já budu chtít, aby vyzněla trochu důrazněji, takže s ním šoupnu doprava. Doleva je to změkčení a doprava to přidává důraz a ostrost. Taky opatrně s tímto posuvníkem. Dále se přesunu k záložce křivek a vlastně jenom jemně, velmi jemně upravím křivku tak, aby měla lehce esíčkovitý tvar. Tak to si s tím pohraju. Tím zvýším de facto kontrast, ale dělám to pouze lokálně.
Prostřední tóny moc neovlivňují, všimněte si, že zůstávají blízko té původní čáry. Dále se přemístíme k záložce detailů, takže vlastně fotce chceme přidat na detailu, chceme ubrat šum, takže začneme tím detailem. Vybereme si napřed tímto nástrojem nějaký bod na fotce, kde dobře uvidíme, co se děje. Doporučuji oko fotografovaného subjektu, pokud fotíte lidi, nebo nějaký dobrý bod, kde dobře poznáte kontrast, například tady. Tady vidíte šum ve stromě, ale já si tady vyberu oko tentokrát a začneme se zostřováním. Napřed přidám ostrost do fotky, pokud chybí, většinou to chce zostřit alespoň trochu. Nechce to přepálit úplně moc, protože pak se začne projevovat šum. Vidíte moc šumu. Takže já dám zhruba něco okolo 55 a dále volím poměr ostření. Ten příliš nezvětšuji. Je to vlastně kolik bodů okolo kontrastních hran se zostřuje. Detail poněkud zvětším, protože to mi jakoby zvýrazní například obočí v tomto případě. A pak nastává magie v podobě masky, která ukazuje vlastně, které hrany mají být zostřované. Například v tomto případě chceme, aby byl zostřený obličej fotografovaného subjektu, ale nepotřebujeme, aby například pozadí, které chceme, aby bylo naopak rozostřené, aby ho tento nástroj zostřoval. Takže použijeme maskování a tady přichází pomoc z klávesnice, přidržíme klávesu Alt a budeme hýbat tímto posuvníkem. Vidíte, že maska je napřed úplně bílá, ale když jedu doprava, tak se automaticky nachází kontrastní hrany a na ně se teprve bude aplikovat zostřování. Takže já šoupnu vlastně z masku buď úplně doprava, nebo tak, abych měl bíle vzobrazeny hrany, které budu chtít zostřovat. Tak toto zkusíme. A podle mě to vypadá dobře. Můžete si všimnout, jak vypadalo bez maskování. Například zde to bude vidět. Tak po maskování vidíte, že po maskování je to jemnější a před maskování. Tak, ale posuneme se dál a použijeme ještě redukci šumu. Tu zapneme zde a s tou to chce nepřehnat, jinak budeme mít fotku takovou vyhlazenou a vlastně ztratí úplně obrysy. Takže redukci šumu pouze jemně. A doporučuji nemoc, ale zrovna v této fotce se hodí zachovat detaily, takže si přidám trochu detail. Ještě trošku šupnu redukci šumu. Koukám se na náhled sem. Ano, tak to jsem spokojen. Jak fotka vypadala předtím a jak vypadá po naší úpravě. A to pomocí view, before after, before only. Klávesová zkratka zpětného lomítka. Já ji použiju radši, abych to viděl hned za sebou. Takže zpětné lomítko teď. Tak a je to obrovský rozdíl. Tak. Tímto bych vám chtěl poděkovat tedy za sledování tutoriálu a hodně štěstí při úpravách vašich vlastních fotek a pošlete mi je třeba do komentářů, ať se podívám, jak jste úspěšní.